Honza, Metal CZ, zdar. Posledních pár měsíců v izolaci všude možně v zahraničí a tvorby asi 50 lekcí v novém kurzu sebevědomí cesta může. Jsem přemýšlel, co ti na YouTube zpřístupnit free, aby to nebylo celé vytržené z celého kontextu kurzu. Nespůsobilo ti to dnes během pár minut infarkt, ale i tak ti vše přineslo ucelenou přidanou hodnotu. Něco šťavnatýho, kontroverzního, co ze mě udělá pro 50 posluchačů, <coughs> posluchaček misogynního bastarda, ale tebe navede na zajímavější cestu. Aby zjistil, co máš mezi nohama. A tak jsem se rozhodl udělat určitý silně zjednodušený a rychlý výkladový slovník pojmů, drsných pojmů, které možná neznáš a vysoce pravděpodobně se tě týkají. Míru komplexity zde nezahrnu tu najdeš v maximálním detailu v kurzech. Pro udržení délky videa na úzdě projdeme základní slovník jedné z aktuálně pěti existujících sérií kurzu, tedy cirka devíti lekcí týkajících se sociální dynamiky vztahů. Třeba ti otevřou oči, když je uslyšíš, možná poté projdeš skrze celý kurz, abys pochopil detailně oblasti, které ti nejspíš vyrovnaný, integrovaný muž, možná tvůj táta, zapomněl předat, protože jsi ho kolem sebe neměl, jako já. Připrav se na dávku těžkého poslechu, zkusím se ho občas trochu rozveselit, ale sorry ženy, toto není díl pro vás, nepodporuje váš kód, ale popisuje kód mužům. Tento díl je pro muže, aby pro vás byli lepšími, integrovanými a vyrovnanými šťavnatějšími muže. Všechny prvky integrity, vyrovnanosti, archetypů, evoluce a vývoje máme v kurzu před touto terminologií již za sebou, ale i když z toho nic neznáš, valnou většinu pochopíš. Jdeme na věc nice guy, profláklý, hodný kluk. Kluk, který udělá pro ženu první, poslední pod hrozbou ztráty nějakého benefitu. Sex, klídek doma, nebýt sám. Kontrakt tohoto vztahu je nepsaný, ale očekává se. Udržuje se různými druhy manipulace ze strany mužů, než vše praskne a tvoje žena odejde s alfasamcem Jardou z lapáku. Juanitis, často hodný kluk, který nezná svoji hodnotu, potká první ženu, která o něj projeví zájem, anebo se upne na jednu ženu jako na svůj cíl a dělá vše proto, aby ji získal. Vystřelí šíp a namaluje kolem něho terč. Jasná trefa do černého, to je ta bohyně, kterou hledám. Alfa samec, prostě alfa. Chlap, který jakýmkoliv způsobem, a to i tím silně nevyrovnaným, projevuje čtyři démonické taktické přednosti, sílu, odvahu, mistrovství a čest, klidně i ve stínech základních archetypů, vystupuje z davu, často s dětinskými názory, ale na byť krátkou dobu překonává impact všech beta hodných a pečujících týpků, aby na krátký, často nestřežený moment v Cancúnu na pláži získal přízeň tvé ženy. Beta samec, beta chlap, který ztratil své koule, čtyři démonické přednosti nezná, nezná skladbu mužské integrity, nosí domů výplatu, zajišťuje bezpečí, platí pro něho doma trošku jiná pravidla, než když jeho žena potká alfa samce na dovolené v Cancúnu. Beta orný kůň vzniká v delším období vztahu, kdy chlap nesplní celou řadu šit testů a stane se doslovným orným koněm své ženy, která má situaci majoritně pod svojí kontrolou. Tomu se říká frame. Frame, představ si to jako obrázek, svoji vizi a představu o životě. Ty máš nějakou, tvoje partnerka má nějakou. Pokud nemáš tento obrázek, majoritně ve své kontrole kontroluje ho žena a ty postupně přicházíš o vizi a směr a o koule. Obrázek se ti překreslí na její představu, ztratíš pro ní hodnotu, protože ji sám neznáš, nebudeš pro ní zajímavý, šťavnatý a ona si postupně najde jardu z lapáku v Cancúnu. Mezitím tě jako hodňáka a ornýho koně vycucne. Shit Test. Nástroj ženy, která tě konfrontuje v různých situacích, aby zjistila, zda jsi schopen zajistit její představu o za prvý zabezpečení, za druhý, zda máš i jiné možnosti než ji, a za třetí, jak moc velké sebevědomí vlastně máš. Shit test udržuje balans mezi hledáním nabušeného alfa týpka a hledáním beta týpka, který zajistí dlouhodobé bezpečí. Shit test intenzivně manipuluje s podobou společného frameu, obrázku v daném vztahu a tím, kdo nad ním má kontrolu. Kdo následuje koho? Často následuje beta AFC týpek ženu až do doby, kdy potká v Cancúnu na pěnové párty nějakého borce Jardu Zlapáku. AFC Average Frustrated Chump. Průměrný frustrovaný týpek. Můžeme říct, že je to kombinace hodního kluka, beta týpka, černého koně. AFC se udržuje ve společnosti dalších AFC týpků, kteří jsou ve stejném pozadí jako on. Ztratili koule, ztratili vizi, ztratili frame, kontrolu nad svým životem. Než aby ale udělali krok, utvrzují se navzájem, že je vše v pořádku a má to tak doma každý. No jo, Pepo, taky tě nechce pustit na pivo? Já vím, mě taky ne. Dáme si jedno tady, na v práci. White Knight bílý rytíř. Pokud chce jeden AFC vylézt z průměrnosti, je zostuzen a vší silou vrácen zpět do průměrnosti. A proto jsou zde bílí rytíři, takový agenti z Matrixu, kteří idealizovanou představu žen o vztahu podporují a tuto funkci vykonávají. Jeden krab chce vylézt ze sudu, ostatní ho laskavě stáhnou zpět. Matrix. Disney, idealizovaná verze vztahů, manželství a dalších vazeb ve společnosti, do které jsou muži postupně vedeni ženami, které diktují, jak má maskulinita a integrita chlapa vypadat, aniž by znali cokoliv z evolučního vývoje. Abys v Matrixu žil, stačí polikat sem tam nějakou tu modrou pilulku a nesplnit pár shit testů game je sada technik a behaviorálních změn chování, které slouží pro odpojení z matrixu z této kolektivní feministické představy. To je červená pilulka, naše techniky a různé přístupy v kurzu. Hypergamie určitý blueprint, předpis, taktika žen získat a hlavně udržet toho nejvíce prestižního chlapa. Samozřejmě pana šťavnatého, alfáka, ale i pana nudného horného koně. S tím souvisí velký konflikt, protože najít obojí je trošku oříšek. Potřebuješ být ten chlap, kterého chtějí mít všechny ženy, v jiném směru i všichni muži, ale ideálně o tom nesmíš vědět. Protože je potřeba, aby spatřil té jedné. Neměl sebevědomí zase příliš velké. Díky bohu za ty shit testy. Transakční sex. Nástroj všech hodných AFC beta kluků, kteří mají doma místo svatého obrázku vagínu. Ze sexu se stává směnný nástroj dohody. Budeš hodný a sex bude, nebudeš hodný a sex nebude. Sexualita kontroluje frame stále výrazně a stýpku dělá velmi snadno orný koně, především u těch mladších. Tak, jdeme na další. Buffer. Určitý chránič, chránič toho, že tě nikdo nenaučil ustát odmítnutí a také odmítat, odmítat ženu například v rámci vanities, protože máš sebevědomí a víš, že máš i jiné, lepší možnosti, než opravovat nefunkční vztah. Mezi chrániče, které ti umožňují odmítnutí nepoužívat, patří třeba porno, LDR, long distance relationship, vztah na dálku, let's just be friends, udržování přátelství a mnoho dalších. Let's just be friends. L-J-B-F. Prostě pojďme být přátelé. Souvisí často s vanity a neschopnosti odmítnout. Proto takový beta týpek udržuje ve svých kruzích potenciální ženy, kterým slouží jako orbiter. Nemusí být plně odmítnut, ale zároveň má výmluvu pro hledání dalších možností. Pro tyto ženy se stává jejich další kámoškou, ale to je tak všechno. Orbiter. Takový okružní satelit. Muž satelit. Pro ženu je zdrojem tolik potřebné pozornosti, vytváří určitý rybník potenciálních příležitostí, dává jí plnou pozornost, měsíce, roky a doufá. Jenže na to, v co doufá, má žena jiný druh chlapů, hmm, třeba v tom Cancúnu. Prostě je na správném místě ve správný čas a jedna událost vedla k té druhé. Sorry, beta pepíku. Hypergamie se neptá, jak si byl hodný, úžasný a zajišťující, kolik si toho obětoval. To je tvůj problém. SMV sexual marketplace value, tvoje hodnota na sexuálním tržišti. U žen na maximu hrubě kolem 22. 24. roku, Sexualita tam hraje prim. U tebe kolem 36. a 38. tam hraje prim. Status materiálno, pozice mezi muži, mezi ženami. Prostě víc faktorů. Pro ženy problém tlačící je více a více k maximální hypergamii co nejdříve. Pro muže výhoda, o které z pohledu ženy ideálně neví. Od toho jsou tu i šitesty, testy, aby tento benefit muži neodhalili příliš. Neměli příliš velké sebevědomí, protože pak potkáš ty páry o 20 let od sebe. Ženy často raději věří ve svoji zkreslenou variantu SMV a snaží se kopírovat, nahrazovat muže a vnímání hodnot. LTR Long Term Relationship forma monogamního vztahu, kdy na nějakou dobu, Disney verze je navždy, ztratíš neexkluzivitu je to jeden muž a jedna žena která často v dnešní společnosti vede do sériové monogamie to je Disney verze která nevíde. Takový ten Tom Cruise na Wikipedii a jeho tři ex-manželky. To je ale Tom Cruise, kámo. Ten si to může dovolit. Ty budeš spíš ten zostuzený týpek, co mu to už třikrát nevyšlo. S monogamií je spojené manželství, kdy si dávno forma zabezpečení žen a super právní předpisy, díky kterým má potom blesk, o čem psát a mnoho lidí co číst. Jaký dominantní utlačovatelský chlap tohle sakra vymyslel. E, no nic, prostě jen podpis. Moje maruška je hodná, nic zlého od ní nikdy a to fakt nikdy přijít nemůže. Tomu se říká mít tu zhodné holky, ale detaily ponechme v kurzu. Nicméně mi to objasňuje včerejší telefonát muže, který potřeboval někde sehnat 10 mega na řešení právních chuťovek své ukradené firmy od své bývalé manželky. Hmm. Jdeme dál. Plate Spinning, točení talířů. Jednoduše zdravá cesta proti vanitis, kdy víš, že máš možnosti, učíš se odmítat i být odmítnutý, stýkáš se s více ženami, to kam až půjdeš je na tvých morálních hodnotách, na tvé interní hře. Ten talíř, který se netočí, dle tvých představ pouštíš, ty, které se točí, udržuješ, je to nástroj pro kluky, kteří potřebují zjistit, jaké kvality ženy pro něho fungují a jaké ne. Kdy ztratit svoji neexkluzivitu a být exkluzivní, kdy stupovat do dlouhodobých vztahů a kdy ne, jak to dělat, abys nepřišel od matky k té jedné vysněné, archetypální a stále dětské bezhraniční bohyni, kterou celoživotně Disneyovský hledáš, ale perfektní bohyni nikdy nenajdeš. Sakra, to je komplikovaná věta, ale každé slovo má svůj význam, věř mi. FVB friend with benefit. Kámoš nebo kámoška s výhodami. Netřeba si představovat více, ale benefitem může být fakt cokoliv. Obvykle se používá ve spojení s červenými vlajkami, kdy červená vlajka zabraňuje formování LTR, dlouhodobého vztahu, ale nevylučuje přátelství s benefity. Pozor ale na skluz do LJBF. Let's just be friends. Červená vlajka, red flag, pro hodný kluky, beta týpky, co vlastně nevědí, co od vztahu očekávat, jak udržet frame, jak udržet jiskru v krátkodobém i dlouhodobém vztahu, jsou červené vlajky určitými znameními budoucích problémů. Ty vedou často statisticky do pěkného hm, hm, pozadí, než do vysněných Disney představ. Máme jich asi 30, ale pro představu třeba taková chronická lhářka, hysterka neustále nespokojená a nešťastná, že na co má problém s tátou, ta, co chce děti na tvým prvním rande. To vše jsou psychologicky předzvěsti šťavnatých situací, které na hodný beta AFC týpky čekají, protože hej, beta týpek vše opraví a vyřeší. Juch v Manosphere je máme proto, aby o nich věděli včas a ne tři roky v kuse v tom lepším případě vždy při řešení šíleností mezi 11. večer a čtvrtou hodinou ráno. Manosphere jsou vlastně muži, kteří spatřili Matrix a jsou v procesu game, to znamená odpojení se z Matrixu, nebo už se odpojili a po kousíčkách lepí zpět svoji mužskou identitu, integritu. Jsou to takový vyrovnaní či polovyrovnaní chybějící otcové mužské vzory, Možná znají čtyři démonické přednosti, chápou archetypy a jejich stíny, evoluci a sdílí mezi sebou zkušenosti. Posílám vás mezi ně v rámci praxe v jedné z lekcí, to jsou i klasický mužský kruhy, i když jejich komplexita a vnímání mužské identity, integrity je často stále značně omezená, mnohdy jednou nohou v nějakém ezometrixu. Kydouky. Jsme na konci dnešních pár stran slovníků z kurzu Sebevědomí cesta může, respektive z jeho jedné série týkající se sociální dynamiky. Pojmů máme v kurzu samozřejmě mnohem, mnohem více, každý z nich rozebíráme velmi detailně a napojujeme je na celou řadu dalších situací. Ale věřím, že i v této koncentrované podobě máš o čem přemýšlet. Ač s tím naložíš, jak s tím naložíš, užívej života, měj se krásně a uslyšíme se opět u nějaké free lekce, anebo aktuálně u více než 320 lekcí na metalearning.cz. Zdar.